tady něco o Markétě, přemyslovně o historii jsem zapomněl říci. Dneska máme tady Marketu Přemyslovna. No. Markéta Přemyslovna se narodila 21. února 1296, později zemřela 8. dubna 1322. Byla dcerou českého krále Václava II. Guty Hacburské od roku 1303 manželkou Boleslav III. Lahnického Lehnického, českého, českou princeznou, lehnickou kněžnou. V době sňatku roku 1303 byla Markétě 7 let a Ženichovi 12. Což si tudíž řeknete, tyjo, to je nějak moc brzy, že dneska se vdávají nebo berou vůbec celkově kecám. Ženy se vdávají v e, pozdějším věku ženichovi po poručníkem, poručníkem a správcem jeho zemi byl český král Markétin otec Václav II. Markéta byla až třetí Václavovou dcerou a její manžel měl tedy po za, zavraždění starší bratr Markétin starší bratr Václav III. v roce 1306 jen malou šanci na získání českého trůnu. Nutno podotknout, že Markéta se na rozdíl od starších sester Anny a Elišky a královny vdovy po Václavovi II. Elišky Rejčky do boje boju o český trůn nezapojovala, což si řeknete, že by se měla zapojit do boj o trůn, jelikož se Boleslav nedočkal věna od roku 1308 držel Opavsko Opovsko které zabral jako náhradu v dubnu roku 1311 uzavřel Olomou v Olomouci s novým českým králem Jenem Lucemburským dohodu. Dohodu na nímž základě rezignoval na nároky své ženy a oponované území. Předal za úplatu 8000 tisíc hříven. Zpět Mikuláši Opavském. Dokument byl v Olomouci vystaven 11. června tohoto roku. Temní šlechta se však ještě téhož roku 1311 proti Mikuláši opovskému Opavské, marke, marketínu nemanželskému strýci zbouřila. Takže se musá zbouřit. Proti Mikulášovi Opovskému. Já to neumím přečíst, je to velice zajímavý příběh. A Marketin manžel Boleslav Lehnický byl během následující let spojencem Českého krále, a to i v domácích válkách. V mezi králem a jeho šlechtou. V, v letech 1321 až 1322 za doby Janový nepřítomnosti byl dokon dokonce i správce Českého království. Takže si o tom můžete říct další historii a další, uh, další zajímavosti si můžete přečíst uh, vlastně tady o té markety přemyslovně. To je taková jenom menší zmínka o téhle historie. Můžete dál si tady dočíst různé věci, já si to určitě dočtu a budu se těšit na další historii a to bude, myslím, že další přemyslovec, myslím, že Václav třetí, protože docela se mi zamlouvá a docela bych chtěl vědět další i sourozence potom o přemyslovci, jak to dal je o přemyslovci, nebo jak to mám říci. No. nicméně jsem rád, že jsem tady mohl říct tyhle ty věci a budu se těšit na další historii. Zatím se mějte a ahoj.